tady se zoupnete a skočíte na tohle sto. Odsud skočíte sem, rozběhnete se, skočíte na tohle sto, balancujete, potom se rozběhnete po tomhle sto, skočíte na tohle sto a tady spadnete do měkkýho parakotoulem a tady, když se rozběhnete, tak můžete vylézt po téhle stěně až sem nahoru a tam můžete odpočívat.